Nesledujeme, protože dle zákona dárkyně, když se vrátím dárkyně, mohou být ženy ve věku 18 až 35 let. V dalších letech pak už je v tomto směru nesledujeme, protože vznik nádoru prsu je multifaktoriální a není to dáno jenom hormonální záležitostí. A hormonální receptory má pouze část nádoru prsu. Hmm. A tak to jsou dárkyně, ale potom pacientky, které jdou na umělé početí, ty taky nesledujete? Pak dál už je nesledujeme, protože dál je sleduje buď její gynekolog, který to má ve svém portfoliu, abych tak řekl, zrovna tak v rámci preventivních prohlídek u svého, ne snad přímo praktického lékaře, ale gynekologa patří tato záležitost, vyšetření prsů. Každá žena by si měla samo vyšetřovat prsy. A další věcí je, že je screeningový program mamografický, který je v České republice. Neznám zahraniční programy screeningové, to neznám, to opravdu ne.